Přátelé, děcka, školy, tohle chcete, žádný pohyb, nic, nuda, šeď, radši se přidejte na naší Dance for People online party, protože my roztancováváme školy, už se nám to daří neskutečně a probudíme i vás, přátelé, takže Patriku, ty už stávej konečně, je tady Patrik Ulman, Kuba Mazuk a Dance for People online show! Yeah! A všichni,